Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z herní série Borderlands The Pre-Sequel. Minule jsme skončili zde u auta, dneska naskočíme za zbraň, ať může N řídit. A no, počkáme, až teda naskočí. Máme nějaký laserový kulomet, tam jsem hnedka něco trefil. Zajímavé. N, jak si na tom? Už. To je, když se prodávají věci. You're the better merchants. OK. Vidím, že už se hýbe, takže jde řídit. Každopádně, dámy a pánové, užívejte dnešního videjka. A questem přijím. That was me high-fiving myself. They're looking for me, so I gotta go radio silent. Find the jamming signal, shut it down, and return to Helios. Aha, okay. Tak ne. Já to napravím, počkej. Okay. Řízení je pokus číslo 2. Tohle chci. To není ono. Já chci tamto. Aha. Já chci, aby to bylo. Takový má. Tak není světlý, ale to má víno. Tak je teďka opatrně, jo? No. Počkej, já to jako dovede cesta. Snaž se nás nehodit do sopky. Aha, ona se nevede. Musím jako přeskočit. Počkej. Durbem, ne? Počkej. To je jako... Úplně že, počkej. Číme tady nitro. Prosím, nevysekej nás. To je úžasná zbraň, která jim nedělá téměř žádný damage. Přijeli jsme, už jsme tu. A je to... Oh, challenge complete. Nice, nice. Tu jsem, už jedu. Už nám to tu mluví. Dávaj otazník. Odevzdat. Chapter 3, Systems Geomet. OK. Co nám dáš pěkného? No, já bych se tam rád dostal. A, už? Ne? Jo, to je na, to, na mě. Jep, to je na tebe. Už je tam pustila? Otevři se. Není. Samé. 49,52. Rapidly a taky. Unfortunately, no, jsou oba horší, ale tak. Tak kaš, no. Tam tak on 119, takže.
42. High quality, low prices, and no questions asked. Raketa má tu tady munice není. I'm sure we'll be doing this again. Ty máš raketomet, jo? No ale není do něho ani munice možnost koupit. No to a... nemá. Typu, jestli tam projdeme vnitřkem nebo jestli musíme jít tím autem. Nevím, ale tak já jsem dobrá řidič, ne? Jo. Počkej, tam je ten reklej port, ne? Nemůžu tam port. To možný. Ale mám takový špatný pocit, že to bude chtět auto. Smrde. Tak jedem. Slyšel jsem tady něco o tom, že jsi dobrý řidič. Jak jedeš? Já vím, co se teď podívala. Tečko. Tam jak střílim. To má i kulomet, ooo. Jediná funkční věc proti těm potvorám. A tam budeš skákat. To je jump. Jo, seklo se mi to, seklo se mi to. A tady nalevo přes to. Či kam jdeš? Ne, jde to taky. Tady. Asi tady. Ne, dobrý, ne, tohle jste mi mohli. S turbem. Tak ne. Aha. Tak, tak okay. Se projedeme ještě jednou. Čekaj, my budeme muset zpátky pro auto. God no. Žádný auto nebude, tak to projedeme bez auta. Mm-hmm. Hezky po svých. Bude to bezpečnější. Každý sám za sebe. Když se nadecháme. A ty fazole. Sluboka dýchat. A jo. Běhat rychleji, co holo. Hmm.
máme kyslíkový bomby. Dejde si velký slik, ještě ne. You should see a bunch of security devices around you. You'll need to disable all those at the same time to open the safe. Shock cameras unsafe. To je ten šokový sud. Nikde. Warning, air reserves at 50%. To je kamera. Tady vám vidím jenom aktor, no slyším jen aktorů, ne? When it's triggered. Just need to deplete the shield and the Nova will fire. Aha, nechala si ten štít? Koho? Nechala si nějaký ten štít? Já jsem se ho nenechala, myslím. Já taky ne, já jsem to prodal. A ona mluvila... Nova. Je, umírám. Ne, kde? Tady. No, já ten štít nemám, takže... Ještě ne, takže to je... Já si ještě bude v shopu? Ale nebude tam podle mě, ne? No. Kde tu je shop? Nahoře, že? Někde. Kde je ta kamera, nebo co? Však jsme tu nějak odbouchli tu jednu, ale... Kamera's objektiv. Kde je tu něco na ten nákup? Tady to ukazuje sem. To si dostat nedá. To tady zpátky se nekoupí. Help.
after the power boxes. Throw a grenade at yourself. Get somebody to shoot you. Punch yourself in the face. Ale ty kamery musíme. A problém je, že to chce tu novou. No vidíš, jednu máš. Akorát, že to chce bouchnout době naraz. Musíš obě kamery najednou. Elektrikou zlikvidovat. Jo, počkej, tady je třetí kamera. No jasně, ale tady my potřebujeme nová shield, jo, jakoby. No. No jenže tam jsme prodali a koupit zpátky nejde. No ne, tady, já nevím, kde je to tady. Že jsme v prdeli. Já nevím, dá se to nám jako resetovat nebo něco takového. Recharge. No ale to je s těma mobkama, takže... Da. Save and quit a repeat. By mělo resetnout celou tu misi, no. Ale... Nova. Save time. A to je špica. Bávám se, že to asi bude schůdné, až ty štíty najdem. Tam běžím podívat do toho začátku, ale to je... Čak se připoje.
Samozřejmě, že to... Nic, no, tak prostě až padnou. Takže změna questu. Tor. Ale stejně se měl jako nějak dát resetovat jakoby ten úplně úkol, aby jsme to něj to, no. Jenom ho můžu ignorovat. Tady je jenom ignorace, track a escape. Takže... I'll pay you to destroy that light reactor when you find it. Seems excessive, but I like his energy. No, vzhledem, že to je vedlejšák, tak to můžeme klidně vynechat. No. A můžeme tam hodit systém jammed. Což je hlavní quest. A ten je... Exit map. No a někde tam je i ten Torkov. Yep, ten je tam taký kousek. Každopádně dámy a pánové, tady to pro dnešek opět zapíchneme. Já vám děkuju za zhlédnutí dnešního videa. Doufám, že se vám líbilo. Hodnoťte, komentujte a na viděnou u dalšího.